Takže čau a vítejte u dalšího videa. No a my tu máme pondělí 23. listopadu a dnes začíná můj snad pravidelný s občasnými výkyvy, což asi samozřejmě natáčecí týdeník, jak jsem minulý týden natáčel to informační video, kde jsem měl od pondělí až do neděle napsáno, co kdy budu natáčet, co kdy nebudu natáčet. No a vy jste zvolili jako mou herní sérii naši českou hru od jednoho člověka, od jednoho vývojáře, to by The Secret Money. Takže se na to podíváme. Koukal jsem ve hře asi nějakých 14 nebo 15 levelů, takže bych to viděl tak na ty 3 levely v tom jednom videu. Doufám, že se nám to tady povede. Hra je podobná, že Limbo, jak jsem říkal už v informacích v minulém videu, když jsem povídal o tom svém týdeníku a právě jsem vám nabízel ze tří her, kterou bych měl právě natočit ze své první nové herní sérii. No a vy jste zvolili naši českou hru, to by The Secret Mine. Hra je podobná Limbu, takže se nedivte, že možná budu mít někdy něco vyřešeno rychleji, protože už z Limba něco znám a jsou tady podobné prvky, i když zase jiné, takže někdy mi to bude trvat, někdy na to přijdu opravdu rychle, aspoň teda doufám. Nicméně my se na to tady jdeme pustit. Já už jsem tady hru zkoušel, takže já dám Start New Game. No zkoušel, už jsem prostě kousek z ní prostě odehrál. A my se tady na to jdeme pustit. Tak a jsme na začátku, dámy a pánové, jsme na začátku. Teď se nacházíme asi v nějaké vesnici, nebo v něčem, doopravdy ve hře není žádný text, takže prostě pravá, levá strana, tam chodíte a přemýšlíte, co dál. Víte, tady jsou asi nějací spoluobčany a tady nějaká červená mrcha. A tady se něco asi stane, asi něco hodně špatného. On nám utíká s naším spoluobčanem, naším synem nebo s naším dítětem nebo něčím, prostě to vám tady nikdo nikdy neřekne. Ale hned, když se podíváte, ta atmosféra hry je opravdu okouzlující, prostě úplně super. Prostě do té hry se úplně fakt dokážete vžít, no, ale uvidíme, jestli se do ní vžiju já. Tak, zatím je to pohodička, pořád jdeme doprava, ale co se bude dít? Tak dáme, pánové, máme tu první překážku. A teď jestli to máme skočit nebo ne. No a vidíte, tohle je samotný začátek, jako by se dá říct, hry. A teď až se právě dostáváme do hry, takže teď vám bylo vysvětleno, co se stalo. No a teď se vlastně dostáváte do samotné hry. No a jak vidíte, tak my jsme tam někdy ze zhora se dostali do tohoto zeleného lesa. No a v něm právě budeme asi muset něco udělat. No a to bude asi hodně zajímavé. Tady vidíte toho červeného nepřátele, který nám unesl naše spoluobčany, já budu říkat spoluobčany, zvykněte si na to, prostě nevíme, jestli bylo někde řečeno, co to je, ale prostě já budu říkat spoluobčany. Tak, a zde vidíte, že jsme asi spadli do aspoň nějaká past jednoznačně, tak se budu asi snažit přeskočit, zde máme další past, opět přeskočíme, úplně nádherná atmosféra toho lesa, vidíte tam to slunko, prostě úplně super, vřele tuto hru doporučuji, a zde vidíte, že to není, tohle není past, nebo je? No, ku podivu asi není. To se tady dívím. No ale co teď děláme, pánové, co teď? Teď se nám tu stala nějaká nepříjemná situace, že my nevíme, co teď. Ale snad to brzy zjistíme, dáme, pánové, snad to brzy zjistíme. Tak, ano, vidíte, tady nám ukazuje se bílé kolečko, že asi něco bude tam. Ale jak se nám to zatím nepovedlo. Ale to je otázka, dáme, pánové, to je otázka, co teď. Jsem sám trochu v koncích. Co teď asi máme nejspíš udělat, ale ono mi to doufám teda nejdříve se dojde. Jo, jasný, museli jsme akorát trochu víc zatlačit, já jsem asi moc málo tlačil. Tak dáme, pánové, a vy tu nahoře, pokud nejste slepí, tak určitě vidíte nahoře našeho spoluobčana, který je v této kleci a my ho musíme vysvobodit a asi budeme k tomu muset použít tuto bednu, kterou asi posuneme. Skočíme nahoru a zkusíme mu pomoct. Hurá, už jsme, dámy a pánové, vpravo nahoře vidíte počet občanů, kterým jsme pomohli a právě tohle byl první z 26. No, jak vidíte, tak se nevyskočíme, takže si vezmeme tuhle bednu a posuneme ji ke skále a tím se náš Toby opět posune dál, ale zde vidíte našeho nepřátele a tentokrát s lukem, což vůbec není dobré, ale naštěstí útek, protože se lekl. No ale co tu máme teď, dáme pravé, teď tu máme nějaký vosí včelí, něco takového nahoře, vysící asi, vypadá to, já budu říkat včelivu.
a včelí hnízdo teda, se blbec je u hnízdo a my se budeme muset dostarat, ale nepadá, my se budeme muset dostarat a zde asi pomaličku zeskočíme, ano, nic se nám nestalo, ale zde máme další nápovědu, co máme udělat a asi zatáhnout tu lepáčku pod logiky, takže nějaký základní tutoriál, jak to je, abyste věděli, že prostě pod tu potřebujete jenom šipky nebo VSD a mezerník. Tohle jsou dvě věci, které tu potřebujete. Nic víc, nic míň. Tak, ale zde vidíte, že se nám tu schovávala tato dřevěná bedna a podle všeho si asi budu muset posunout právě tady ke kraji, abych se teda samozřejmě posunul a dostal dál. Tak. Ano, náš nepřátel, už jsem chtěl se říct bugální strovo, náš nepřátel uniká, ale ještě se budeme snažit dostihnout. Tak. Mám opět značkujeme mezerník a co se stane? Vyvýší se nám tu ten kus dřeva a budeme tedy moc pokračovat. Ale my tu máme nepřátele a on nám asi bude chtít ukradnout, nebo spíš dál bere naše spoluobčany a to je nepříjemné. To je nepříjemné, dámy a pánové. No a máme další level za sebou. Vidíte, že většinou vždycky u některých her jsou začátky hrozně nutné a pomalé a prostě vypnete to, i když potom může ten příběh být dobrý. Tady jsou naopak rychle, ale potom se to trošku asi zbrzdí. Tak, my tu máme nějakého krtka, nebo co ví, do toho včelího hnízda nám drbe, ale lekl se nás, takže asi utíká někam do pařezu. Teď vidíte, že jsme zase opět v lese, ale v nějakém takovém zažloutlém se mi zdá, nezdá, asi jo. Dámy a pánové, a mám za sebou první smrt, nejbrž jsem spadl tam dolů, ale OK, samozřejmě logické tu páčka, no a my to budeme muset opatrně přeskákat. Opatrně, takže já tam bez tak zase fláknu. Wow, podařilo se mi to. Opět další krtek zrhl. Opět další hnízdo včel. A my opět pokračujeme. Tak. A tady to šlo dolů a nahoru, jasně. Tady vidíte, že prostě musíte skočit rychle, dokud to je nahoře. No a pokud to nestihnete, tak se i s tím kusem zeminy propadnete dolů na ty bodliny. Což určitě, ale určitě nechcete. Ale zde asi vidíme, že je další včelí hnízdo, ale taky je to asi masožravka, které se trochu bojím, protože nás zase chtějí zežrat. A sakra, a taky se jí to povedlo. Mrcha jedna. Tak, asi budeme muset udělat na pravé něco jiného. A zkusím to hnízdo trochu rozdrážit. Hop, aha, teď jsme ji zrhli. Do hajzlu. No, teď jsme teda ji chtěli trošku dostat, ale nedostali jsme ji. A teď se sklonila, dámy a pánové, teď se sklonila, super. Takže my můžeme pokračovat dál, co jsem určitě chtěl. A tohle my tu máme, dámy a pánové, další spoluobčany, super. Takže jsme další naše kamarády, co jsme určitě moc chtěli. A pokračujeme poklidně dál. Další věc jsem možná přistoupil na trochu jiný způsob videa, protože pokud si pamatujete, tak moje herní videa byly vždy bez facecalmu, nebo jak se tomu nadává, prostě že tu vidíte i můj obličej, ale snažím se i tak prostě poklidně je hrát, trochu u nich nadaplit a snažit se omezit ty moje vulgarizmy, opět asi budou prostě, když se něco nepovede, ale zkusím ty videa udělat trochu poklidněji, ale za to prostě v těch videích trochu mluvit a prostě jenom, aby nebylo v těch videích ticho, abych prostě jenom nemlčel. No ale nechme dost keců zase ohledně mých videí a pusme se dál, nejbrž tu máme páčku, to jsem asi tušil, protože to je jasný, že tady prostě asi něco určitě bude. Ale teď jsem asi netušil, jasně, my budeme asi muset vylít nahoru, aby jsme se tam dostali, jelikož tam byl ten nepřátelský, počkejte. Jsem trochu zmaten. Jo, tady musíme nahoru, jasný. Zde posuneme bednu, která spadne. A přes bednu se dostaneme nahoru. No prostě, ta hra vám někdy vám to prostě, to co máte udělat, vám to trkne hnedka, někdy vám to prostě chvíli trvá, ale párkrát umřete, ale po pár smrtech prostě se dostanete do dalšího kola. To je super. Tak, a co teď, dostali jsme se nahoru, teď tu vidím nějakého ježka nebo něco. Vypadá to teda trochu jak ježek, nevím jak vám to připadlo, mně to tak připadlo. A mám tu další mini včelí úly, které jdou zhodit, tak se koukám. Aspoň tam ten teda včelí úly jsem opět řekl, včelí hnízda, omlouvám se. A my budeme muset opět skočit
tady na ten velký kus hlíny. Šup. Super. A ještě jednou. Zdechni. OK, to jsme taky zvládli. Super, super. No a máme před sebou, jak to tak asi vypadá, třetí level. Nevím teda, jestli ten začátečnický se bral jako jednička, doufám, že ne, protože to bylo prostě opravdu krátký, na 2 minuty ani ne. A teď se teda pustíme do tohoto třetího kola a pro dnešní video i posledního. Tak. Oh, to není dobrý, to není dobrý. Uf, super. Tentokrát tu po nás hází bomby ten náš věčný nepřátel. A tak si se mi to daří. Já si budeme muset akorát tu jednu se snažit přeskočit. Ne. Jo, to by mohlo vyjít. Teď by nám to dámy právě mohlo vyjít, protože se k němu dostaneme blíž, super. Prostě tady v tomhle je vaším úkolem, prostě aby ta bomba nespadla k vám a nevybuchla a snažit se ji prostě přeskočit a přiblížit se k němu co nejblíže, aby on prostě utekl. Lekl se vás. No a nahoře vidím logicky páčku, takže tam asi něco bude. Já nevím, jak se tam mám dostat. To je na prd. Ale zde tu mám nějakou lampu nebo něco. Jo, je to na té. Jo, jasně. Už to chápu. Zase úplná logika, není něco tady. Není. Prostě šutnete tuhle bednu dolů. No a dáme si blíž, aby jsme mohli zmáčknout naši oblíbenou páčku. A tím se dostat do další úrovně, do které se chceme dostat. Tak. Tady to posuneme a tím se tedy přiblíž, ne sakra, aha, jasný no, my se budeme muset asi, jo, vlastně mezerníkem, když jsme chtěli dát tu lampu, svítí se nebo na ten ovladač, tak vlastně se takový výtah a vy s tím výtahem vyjedete i s vaší bednou nahoru, protože jinak byste se nedostali tady do toho mezipatra, no ale to prostě tak je. No a my musíme to, a sakra, my jsme tady propadli dolů, ale vidíme tady zase opět našeho nepřátele, který nám opět unáší naši milé spoluobčany, tady vidíme jakýho krtka zase, ale nahoře vidí našeho dalšího spoluobčana, což je úplně super, spoluobčané jsou spoluobčané, a jak se mám dostat nahoru, vlastně nikdo ne, to nám nikdo neřekl, jasný, vidíte tu opět, že tu máme náš oblíbený výtah, kterým si naši bednu vyzvedneme nahoru a tím se dostaneme šup, dostaneme se až k našemu milému spoluobčanu, kterého vysvedlodíme. No a tuto bednu asi budu muset taky strčit dolů, že? Jo, jasnačka, už to chápu, dáme prvé. Pozvedneme si obě dvě bedny. Vezmeme si obě dvě bedny a zkusíme s nima vjet nahoru. Ne, to asi nevím, kde. Tak já, to jsem to asi nechtěl. Já zkusím teda posunout. Nebo, to je taky další možnost. No, nevím, jestli s jednou bednou se tam dostaneme, to asi těžko. Jasnečka. No to už teď máme jasné, co s tím máme udělat. My musíme dát na sebe a zmačknout nahoru. A to jsem udělal dost, protože zase se přesto nedostanu. To je pitomost. Takhle musíme dát, panové, takhle. Ale tak, aby jsme se na to nějak dostali. Jo, super. Takhle, šup. Na tu poslední, pojď. Zde nám začínají nějaký znaky. Doufám, že těch znaků tam nebylo někde víc. Kdybych se měl asi... Jo, tady máme křížek. Takový poloviční křížek. A tady máme nějakou... No, nevím, čemu to je. No, zkusím si to zapamatovat. Takový poloviční křížek a tady tenhle šestihran. A pokračujeme dál. A zde máme nahoře, počkat, co tam nahoře. Tam máme nějaký znak s dvouma čárkama. No a to, myslím, že to bylo i v Limbu, pokud se nepamatuju. A už asi hádáte, proč asi dopředu, tak přemýšlím, co to je za znaky. Nejbrž zde asi budeme muset, ano, je to podobný, v Limbu myslím, bylo něco taky takového. Musíte vybrat ty tři znaky. Takže byl tam tenhle a byl tam tenhle. Co? Musel tam být tenhle. Ne, tenhle tam nebyl. Tak vidíte, a teď nás to vlastně pustí do další úrovně, nejbrž tady se nám tu role otevřelo. Prostě hrál jsem Limba a prostě dej mi to tady docela OK. Když jsem samotným Limbu asi odehrál 2-3 levely, no teďka myslím, u tohohle levelu jsem skončil, že potom už to bude pro mě teďka trochu novější. Ale prostě teďka to bylo docela easy, no ale to by bylo pro dnešní video všechno, protože odehrál jsem 3 levely, možná 4, jak jsem chtěl.
ale vy se nemusíte bát, my se opět uvidíme u dalšího videa ze hry To Be The Secret Mine ve čtvrtek, jak mám naplánováno. Takže doufám, že se vám dnešní video v pondělí líbilo, pokud ano, zanechte like, nebo se mě přijedete do odběru, nebo video sdílejte, anebo video okomentujte. Abych se s vámi rozloučil, my se budeme u dalšího videa. To the world.